like a Hellcat. Takže je to asi dnešního videa a dneska to budou druhý díl s replayma. Takže snad to bude dobrý. A uvidíme, jaký to bude. Teda je to s Darylem na Bravobolu. A doufám, že se vám to bude líbit. Říkat, dejte like a sdělejte to všem. A doufám, že stihneme do konce roku 100 odběratelů. A potom bude takový menší speciál, stream za 100 odběratelů. Takže už určitě přijďte. A já to nebudu zdržovat a jdeme teda na to. Tak teda jdeme na to. Takže doufám, že se vám to líbilo. Já vím nic moc, ale aspoň něco. Že mě moc to nenapadlo. Jsem točit, takže jsem pustila jsem tohoto. A teda v tom případě můžete se i napadit do komentářů, co mám točit. No to chcete vy. Potom se dohodneme a budu potom hlasování teda, no. Takže u dalšího videa. Čau!